NLP je krátký pro neurolingvistické programování. Je to psychologický odbor, co začínal v 70. let s Richard Bandler a John Grinder. A on je vyjel ten skupinový psychologie do co my známe dneska jako NLP. Zajímavý pro mě a proč já se tolik zájmem na to, že jsou metody už napsané 40 let, techniky, co už funguje a fungoval pro miliony lidí a stačí to naučit. To není vokace, je to technika a to se dá učit. Není psychiatria, není psychologie. Není důležité pro NLP praktikant poznat osobní historie ten člověk, pro pomáhat člověk. A hlavní to jsou v situaci, kde člověk má trauma, co nějaký zážitek v život, jde do psycholog, psychiatrik, mluví o to rok, bere nějaký prášky a možno to funguje, možno to nefunguje. V NLP žádné prášky, žádné roky, 1-2 návštěvů a cítíš ten rozdíl. Co je to rychle, neosobný, jako psychiatrik nebo psycholog, způsob, jak řešit vaše bloky, obavy, strachy a vzít trošku kontrol zpátky ve vaše život. Krátky řečeny, samozřejmě. Dobrá, tak já jsem irský Ital, narozený v Itálii, vyučený v Anglii a strávím spousta času tady v České republice a je to můj oblíbený místo v Evropě poslední 15 let, se dá říct. Jsem studovaný laboratoř technik a jsem pracoval v rakovině průzkum a průzkum na cukrovka. A to mi naučil spousta věcí od lidského chování i přes zvířatové chování, co je proces léčení. Tak samozřejmě jsem doufal vytvořit kariéru v tento odbor, ale bohužel jsem neměl pepřelivost pro zůstat jako laboratoř technik, tak jsem začínal podnikat. Jsem otevřel asi 8 různých podniky, co všechny krakoval. Nefungoval. Ztratil jsem všechno, co jsem ušetřil několikrát. Dřív, než jsem trefil ten 9. projekt, co fungoval a fungoval velice, velice dobře, že se dá říct, že jsem měl to starání pro zbytek život. Ale nejsem ten typ charakter, tak jsem prodal tento aktivita a šel do další a další. A teď sedíme u golfové hřiště, co je můj koníčka, ale je to taky můj obchod. Jsem majitel Indoor Golfový centrum tady ve Zbraslav a jsem taky první sekretárky Golf Club for You. Jsem vyučený profesionální golfista a to mi přinesl do NLP a hypnoze a terapeutické možnosti, protože golf je, se dá říct, 80% mentální rů a 20% technik. Tak jsem byl kvalifikovaný jako profesionální trenér, ale bez ten mentální stranu výsledek byl slabý. Tak jsem se soustředil poslední 5 let na ten mentální strany, jak mít nejlepší efekt, jak vyučit, jak studovat, jak vylepšit sportovní výkony. A to přirozený šel do její životní, normální život a do podnikání. To je takový krátký verze, kde jsme dneska. My jako lidi chceme sportovat, chceme mít nejlepší výsledek, chceme se zmířit jeden proti druhý non-stop a to je, co sničí ten golf, co provokuje stres, strach na golfové hřiště, obavy, self-kritika. To nechceš to vidět na golfové hřiště, to není hezky, lidi se nadávají, kritizuje sám sebe a ztratí ten elán pro ten růh. A NLP umožňuje připravit se před ten růh pro ty těžké situace, co bude stát. Typicky na golfové hřiště jsou bunkry, příklad. Plný písek. Šance, že to spadneš tam v jeden kolu, je vyšší, je vysoký. Ale jestli nejste připraveni pro to, tak to může být konec tvoj růh. Co v NLP aplikujeme, jak se můžeš upravit pro ty nepříjemnosti, co se stane na golfové hřiště nebo v život dopředu. A takhle jste připravení, v klidu, jedeš to výzva, ale zvládneš to mentální a kvůli to tvůj fyzický výkon je lepší. Tak to je, kde se mostujeme.
mezi tyhle dvě disciplíny. Byl velice zajímavý. Jsem byl na kurz studování pro být učitel golf v Anglii. A tam prezentoval jeden člověk takový krátký seminář hodinu od NLP. A začal dělat různý velmi rychle cviky, co ukazoval mě, že se dá ovládat myšlenky. Tak za hodinu a půl on byl schopný snížit obavy, likvidovat strachy, fobie, vypadal jako kouzlo. Tak říkám, to si musím naučit. A tak nestačil být jenom profesionální coach, ale naučit, jak být coach. A NLP vylepšil můj komunikační schopnost, můj samosebeduvěr, můj prezentační schopnost a jak identifikovat velmi rychle, co ten klient chce od tentoru. Já jsem byl specialist na výuk v Anglii, jsem měl různé role v můj život, ale jeden byl výuk v obchodní stavy, národní a mezinárodní. A tady byl realitní kancelář, co prodal 50 nemovitostí za víc než $1 milion, ale měl jenom $100,000 v bance. Co všechny lidi objednal, nový stavba, ale nikdo neplatil. Tak on zavolal mě. Jít do České republiky, do Prahy a zjistit, proč nemáme ty peníze a dostat ty peníze pro nás. Já říkám, ani nevím, kde to je, sorry. Jo? Nějaký starý Rusie, nebo já nevím. To byl 92. Ještě jsem nepoznal republiky a oni říkali, ne, jdi tam jenom 30 dní, to bude fajn. A to bylo před 15 let. Tady byl absolut ráj pro mě. Lidi byl příjemný, uvolněný. Ten bohemský život fakt tady byl. Nikdo nechtěl konflikt, nikdo nechtěl hádat. Všechny se plácal na ramene a nechal ty být. Já jsem byl cizinec, lidi mi vítal, pozdravil. Jsem byl exotik. On mi pozval do večeře, pojď můj anglický kamarád. Velmi příjemný, vítaný kultura. Vzpomínáme moji kulturu v Itálii, že Anglie to takhle úplně to není. Jo? Tak jsem to byl úplně nadšený styl život. A ten vývoj, jak byl rapidní, od komunistický do metropol, raz, dva. A být součást tohle, to bylo krásné. Tak jsem to musel furt vrátit tady, navštěvit tady a zkusit najít omluvu pro tady být. Tak jsem vždycky něco našel. Práce nebo podnikání pro sám sebe. Irský Ital. Táta je Ir, máma Ital a jsem se narodil v Itálii. Tak jsem so irský Italase. To jsem rád, že mi se ptáš tohle, Vilém, protože to je nejdůležitější věc pro mě. Jsou kurzy, kde můžeš zjistit nějaké informace, to je velice zajímavé. Nebo jsou kurzy, kde někdo ti naučí prakticky něco použít, co ti může pomáhat v životě. Já jsem tento stranu. Jak se pomáhat lidi naučit se starat o sám sebe. Jak lepší bojovat za ty všechny výzvy, co život má. Jsem egoistický člověk. Já mám strašně moc rád, když dostanem dopis od klienta, řekne, jste změnil můj život. Už můžu dělat tohle, dřív jsem nemohl. Já nechci prodat knihy a vydělat se miliony korun. Já chci změnit jeden život naraz, jeden člověk naraz. A mít ty dopisy, a mít ty pocity, co to provokuje. Jo? Jsem egoistický, se dá říct. Jo? A ten zpětná vazba, to mi přinese radost den co den. Oni platí pro ten čas, pro tu službu, ano, ale ten radost, co dostanem já zpátky, je mnohem víc hodnoty pro mě. No. Pro mě ego, a mám to říct na rovině, jak to vidím? OK, tak se jdu tady úplně na kraj. Já to vidím, že ego je 3 charaktery vevnitř mě, ne jeden ego. To je proč já to nemůžu ovládat. Jsou 3. A to záleží na tu situaci. Jo. Jeden je hrdina, co chce zachránit svět a všechny lidi okolo mě. Druhý je oběť, co myslí, že všechny život je proti ní, proč já. A třetí je narcistický fašist, co chce a dej mi to teď. A tyhle 3 bojuje mezi sobě. A jestli jenom jeden je dopředu, začneme se bláznit.
Jestli 2 jsou vyrovnány, je to všechno good. A jestli všechny 3 si pletej do věce, se nepohnu. So, pro mě ego je 3 charaktery, jsou 2, že jestli hraje spolu, jsem vyrovnaný a jestli je to jiný, je to problém. So, ale je to jenom můj osobní názor před můj 30 let zkušenost s lidma a obchodování a přímo prodej, že jsou 3 strany. První věc byl pro mě, že oni mi ukazoval prakticky, jak použít proti strach a fobie. To byl jeden z věcí, co jsem viděl poprvé, co jsem se naučil. Strachy a fobie se dá léčit za text od 1 stránka A4 a i dokonce lidi jsou schopni dělat to už za 2 nebo 3 minut. Ale tam já jsem měl fobie. Jeden velmi silný fobie z vodu, všeobecně z vodu. Protože pár let předtím jsem šel od Chorvatsku pak do Benátku v Itálii a mi trefil bouřka. A v tu bouřka ten lodi se natočil a já jsem končil v vodu. 12 kilometrů od pobřeží, v bouřka. No, jsem měl trošku trauma, ale to mi ovlivnilo v život, že jsem neměl rád tma, těžký déšť, mi nechal v barák, tak mi zkazil život. So první switch, co jsem dělal na NLP, byl proti fobii na vodu a můj celý život se změnil. Protože už jsem nebyl omezený počasí, tma nebo bouřka a tak rozumím, ten domino efekt je, co je fakt výhodný ve NLP. Upravím jeden detail, co odblokuju a to mi odblokuje automaticky několik jiných aspektů života. To je krásný. Mám různý koničky, jo, ale moje oblíbený, takový relax, jestli mluvím o tohle, je vzít se děti a sbírat se kamene a zapracovat tyhle kamene. Nebo zlato, nebo kov. Máme různý detektory a takový stroj na leštění. Naučím děti takhle trošku geologie, být v přírodě, nadýkat se venku a tento čas není moc, je to možná 2-3 hodiny týdenní. Jsou tu celé rodiny dohromady a jdeme na dobrodružství. Možná dneska najdeme nějaký stříbrný nebo něco ze druhé světové války. A ten celý dobrodružství je lekce pro moje děti. So to je pro mě momentálně takový ten hobby, co mi fakt bavuje v tu soukromý život. Jo. V pracovní život mám rád dát kontext do ten výuk, že lidi to může použít a použít to hned. Jsou semináře. Jednodenný, krátký, intenzivní výuk, co dá lidi prakticky použitý pro NLP do života. To mi baví, strašně mě to baví. Jo. Že ženy říkají, já nemůžu žít, já nemám rád centrum Praha. A to omezí jeho život, vymazáme to a ona jede do Prahy za auto. Se otevří celý život. Nebo agrofobie, nebo klostrofobie. No. Vylečit to v ten den, naučit jak, jestli se vrátí, nebo máme nějaké jiné věci a řešit to v jeden den. To mě strašně baví. To je zábavná práce. Spousty. Fakt spousty. Já miluju knihy, já miluju čtení, mám 3 nebo 4 knihy na jedno, co běžím. Jsem typicky čtu kniha 6krát, protože já jsem trošku pomalý, já to nerozumím to poprvé, tak čtu to 2krát, 3krát, 6krát některé. Eckhart Tolle je jeden z mojich oblíbených, ani nemůžeme říct spisovatel, ale jeho nápad, žijte život ve přítomný okamžik, bez nějaký náboženství spojený do toho, to se mi strašně líbí. A klasické knihy od obchody, co Carnegie produkuje, nebo Brian Tracy produkuje už 25 let. Tyhle knihy jsou fantastické, jsou kontextuálně aplikovány do podnik a se dá použít. Jo. Ale na druhou stranu taky mám rád číst normálně zábavné knihy. Michael Crichton je můj oblíbený spisovatel, dělal Jurassic Park a spousta jiných zajímavých knihy a filmy. Ale mám 5-6 non-stop, něco čtu. Protože nikdo nemůžeme říct, jo, už to vím, to neexistuje. A mám rád naučit furt, non-stop, přirozený proces. Velmi jednoduchý. Mysli na aktivita, co nemáš rád. A na 1 na 10 řek mi, kolik ty vadí. Jo, to může být čtení, účetnictví, vyčištění, koupelna, já nevím. Něco na 1 na 10.
Co máš? Je to tajemství, nebo můžeš mi to říct? Nemusíš, ale... Je to vyplňování tabulek? Kápu. 1 na 10, jak je to špatný? 7. Dobře. Představ na sekundu, že sedíš v mojí židle, odstoupit vaše čelo, stoupit tam a koukej na sám sebe a zeptej sám sebe, co radši budeš dělat. A ty řekneš co? Ležet na trávě pod sluníčkem. OK, so teď si představíš, že ležíš na trávu na sluníčky. Jo. Okay. Zít se tam. Jo. Teď si ten pocit, že cítíš tu vítr na obličej. Ano, slunce, jak příjemně to ožaje a jste víc a víc uvolněný, jak se dáš víc a víc do ten moment. OK? No teď chtěl bych, že si představíš, ve vaše pravou ruku je trošku data a na vlevo ruku je, kam to musíš napsat. Ale lež tam na trávu, se ty počety, ty papíry, co musíš naplnit, cítit tu trávu, tu slunce, ten vítr, jak je to báječný, je to skoro sexy. A teď naplní ty papíry, co musíš, dej tu data tam, za ten úsměv, za tu náladu, za ten slunce, ten vzduch. Ano, naplň to a představte, že děláš to, ano, to je ono. Počítám, kdy 3, dovadeš vrátit to plní vědomost za ten pocit. 3, 2, 1. Instalování do naplnění data. 3, 2, 1, Wileme. Vrací se tady. Výborně. So teď na 1 na 10, jak myslíš na naplnění tu data? Dej mi cifr. 4. Není to divný? Si dá posunout myšlenky velice, velice rychle, ze super spolupráce. Člověk je uvolněný. My můžeme změnit, my řekneme submodalita, tento strukturu, tento zážitek, instalovat tam něco mnohem víc příjemný. A věř mi, kamaráde, nikdo nebudeš plnit žádné data a nemyslí na trávu v budoucnost. Tam budeš. A takhle můžeme se zvykat a naučit nové věci. A to je jenom velmi rychle příklad. Jo? Tam je 6-7 elementy NLP, trošku ten jazyk, co je potřebná, trošku Milton Erickson, hypnoze, všechno hezky naladěný do takový rychle switch. Well, já miluju golf a miluju výuk golf a všechno mentálně spojené do toho, co většinou můj čas lidi mi může najít na Golf Club for You, to je v Kradetin 15, to je v Zbraslav. Je to nádherný areál, to je, kde točíme tady dneska. A oni mi můžou zavolat to, domluvit se, nebo přijít se zastavit, dát si kafičku, vidět něco víc. Jsem jenom člověk. No, tak velice rád vidím nový potenciální klient, dáme se kafičku a uvidíme, jestli je něco, co můžu pomáhat. Ten areál je otevřený na veřejnost, tady je bar, restaurace, všech služby, co můžeš potřebovat. Tak jestli dal bych vzkaz tyhle příjemné lidi, co dál ten čas vůbec tady sedět a dívat na mě. Vzkaz pro ní je tohle, že myšlenky jsou fakt věce, spousta lidí to říkají, ale NLP umožňuje vám změnit věce rychle, bez bolestivy, bez trápení. Já nemusím vidět vaše osobní historie, nemusím vidět všechny ty nepříjemné detále. Stačí, že spolupracuješ a můžeme mít rychlý výsledek. Nejsem nejstarší v tento odbor ve svět, nejsem nejlepší ve svět, určitě ne, ale jsem kompetentní vám dát služba, jsem kvalifikovaný, jsem certifikovaný. Tak pojď si jenom zkoušet, zkus něco změnit. Kup si nějaké knihy, zkus nějaký switch přes YouTube, ale dělej, co chceš, změnit věce, to se dá. Já vám můžu pomáhat, jestli chceš. A vám děkuji za váš čas a pro ten šanc tady být. Mějte se hezky, nashledanou.